Já jsem, tento týden se toho událo docela dost a já jsem ještě v pondělí, než jsem vyjel na stánky, tak jsem měl dva rozhovory. Jeden byl velmi příjemný, byl, byl s, s, takovým mladýma youtuberama, kteří jsou studenti politologie, tak jsme si asi hodinu popovídali. A vnímal jsem náhled, náhled studentů 20 letých na, na, na politický dění a oni se mě vyptávali, bylo to velmi příjemné. Předtím jsem byl asi 45, 44, 46 minut jsem byl na vehové a Nevím, jestli jste ho vnímali, jestli jste ho viděli s Čestměnem Stakatým, už se to připravilo nějakou dobu. A já, já jsem byl rád za to, že můžu kaiflex, Že můžu říct svý názory, a reflex dlouhodobě o mě nějakým způsobem píše a, a nedali mě slovo. Já jsem byl u pana Stakatého docela dlouhou dobu když máte ty minuty, které, třeba, kteří tam chodí, chodí, my jsme tam byli 45 minut, jsme spolu vydrželi. E, pan Strakaty měl připraven hodně A4 otázek, který na mě chalil. A já si myslím, že jsem se snažil odpovídat maximum. E, byl velmi dobře připraven. Musím říct, že, že, jeho otázky, otázky cílily samozřejmě na věci, které se asi ve Flexu psaly mě to někdy, až, až, jsem se musel smát některým otázkám, ale bylo to, bylo to, velmi, velmi dlouhý, velmi zajímavý. Já nevím, jestli jste to viděli, možná budu já, když to ohodnotíte, když mě napíšete, jak se to zdálo vám. Ale bylo to pevně hrozně důležité. Bylo to důležité v jedné věci. I to, co říkám vám tady. A říkám to na stáncích, říkám to při debatách. Ptejte se, já odpovím úplně na všechno. A odpovídám podle, podle toho a podle pravdy, tak, jak jsem to zažil, jak to bylo a tak, jak jsem to vnímal, jak to vnímám. A tam to bylo to stejné. Myslím si, že, že, na tom to má být postavený a, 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 tak by to mělo být. Takže budu já, když, jestli jste to viděli, jestli jste, jestli jste, vnímali ten rozhovor, který tady samozřejmě byl docela, docela sdílený potom, tak budu já, když mě napíšete a, a já jsem se tam potom pozastavoval, mimo to, že to zase bylo onaďové a byly to věci, které, které se tam popisovaly, tak samozřejmě zase byla jedna z důležitých otázek, které tam probíhaly. S kým, když se tam dostaneme, my půjdeme po volbách, s kým budeme dělat tu koalici. A zase se z toho vytahlo na sociálních sítích. On nepopřel SPD, on nepopřel Babiše nebo cokoliv. A já to říkám úplně, úplně stejně. Moje, moje úcta k Voličovi, je taková, že já nebudu dopředu říkat. Já nebudu uzavírat dopředu koalice. Já nebudu dopředu říkat, s kým půjdeme nebo nepůjdeme. My v prvé řadě chceme přesvědčit vás o tom, jestli přísaha je to hnutí, kterým dáte hlas. Ale dělat koalici dopředu a říkat dopředu, s kým půjdete nebo nepůjdete. Já to cítím v tom, že někdo se mě snaží sunout někam do nějaké pozice. Já se nikam zasunout nenechám. My se zaměřujeme na sebe, Zaměřujeme se na to, jak, jak připravujeme program, jaký lidi jsou kolem mě, a to je pro mě to alfa omega. To politikaření a to uzavírání před volbami, to, že tady chtějí být premiéři, já už nevím, kolik tady chce být premiéru, tak do toho my se nezapojíme. My chceme přijít s tím, že vás přesvědčíme o tom, že to má smysl volit přísahu. Takže takové snahy Potom, co se spoutalo po reflexu, jestli, jestli šlachta půjde s tím, nebo šlachta půjde s tím, jestli nevyloučil Babiše, nevyloučil SPD. Já, já jsem nevyloučil vůbec nikoho. Možná by bylo dobře, kdyby ten reflex potom těch SPD, těch Babišů a těch podobných, jestli by se tam ten šlachta dostal, jestli by šli s babi, ze šlachtou a jestli by dělali nějakou koalici ze šlachtou. To by mě zajímalo ty otázky. Ale země tyto otázky v současné době nebo ty odpovědi na takové otázky ze mě nikdo nedostane. To opravdu ne. A potom samozřejmě následovalo po mém rozhovoru opravdu zase, zase čánek reflexu mého oblíbeného auta, který o mně mě popisuje pořád, že jsem vlastně na nic neodpověděl, že jsem ze vším lhal a něco podobného a já už si pak říkám, čaj to vem nemá smysl se s některými lidmi si bavit. Když už už i vlezete, už tam jdete, dáváte a odpovídáte úplně na všechno, tak stejně přijde, přijde, článek o tom, že ten šlachta vlastně lže a že vlastně na nic Tak já už nevím, jakým způsobem. Ale to už si asi je, o tom musí každý udělat dobře, já tak sám. Když jsme potom na stáncích, když jsme jeli, tak uh, se mnou uh, trávil šéf je Mladé fronty Petr Kolář s náma trávil dva dny na stáncích, dělal o tom nějakou reportáž. Musím říct, že jsem zvědavý, protože ještě týden předtím byla reportáž Deníku N. Zatím zatím nevyšla, ten novinář tam jezdil taky celý den. Teď Mladá Fonta, takže některé dny mám za sebou pořád, pořád někoho, kdo, kdo nás sleduje. A musím říct, že některé otázky byly teda velmi dotěrny. Byli velmi, velmi uh, natělo, asi se snažil pan novinář, protože uh, nejenom, že zachytával vás, kteří jste třeba na těch stáncích byli, a ptal se, proč šlachtu? Když šlachta, proč by šlachta přesvědčil? Proč byste ze šlachtou a s přísahou? Proč byste, proč byste vůbec nějakým způsobem ze šlachtu, ze šlachtu nebo šlachtu volili? tak to i bylo o tom, že potom, když mluvil se mnou, tak nemohl pochopit, že a to je to, co třeba na ty běhá samozřejmě, kdo za tou kampaní stojí, kdo to platí, kdo to vymyslel nějaký takový věci. To byly otázky, které jsme čelili a hrozně těžko se těm lidem asi chápe při těch financích, které do toho stačila možná ostatní strany a ostatní hnutí. Že tady je pátna lidí, je tady pajta dobrovolníků a lidí, kteří se přihlásili po 27. A snaží se něco vytvořit. A snaží se, když řekneme, že pojedeme na, stánku, na stánky, paměňte, tak je tam najednou pět, sedm, deset lidí, kteří jsou v bílých mikinách. Mě ten pan novinář mi říká, to přece není možné, aby si někdo kupoval tričko za svý peníze, mikinu za své peníze, nebo banner a dal si ho na svůj, na svůj plot. Já říkám, to jen? A to je možná to, co oni v tom hledají. A nenajdou. A on budu, že nikdo v tom nenajde nic, že by to někdo financoval nějakým způsobem, který je někde, někde, někde zezadu. A je to v těch lidech, kteří tam jdou na ten stánek. Kteří nám pomáhají s tou organizací. My máme lidi kolem sebe, a já mám lidi kolem sebe, kteří umějí tu organizaci, umějí, umějí ty stánky zorganizovat, umíme vědět, že, že jedeme na to místo na to místo. Musím říct, že je to hodně náročné. Musím říct, že to je to hodně časově náročné. Je to, je to náročné na, na, to, že ty lidi si vezmou dovolenou, stojí na tom stánku, komunikují s váma, snaží se komunikovat, ale věří jedné věci a, a té, té, věříme vzájemně, že to smysl má. Tak já jsem zvědavý, jak bude vypadat samozřejmě reportáž co z toho vznikne, ale už jenom to, že, že, novináři s náma jezdí a s náma komunikují a jsou při této kampani s náma, tak vidím, že někoho zajímáme a že už to není úplně ten, ten no name a už to není takový to, to eh, nic a že jsme zajímaví. A to samozřejmě přináší i to samozřejmě přináší i to, i to, nový, to, co, to co, je a to, co to, co sebou nese samozřejmě to, že, to, že eh, se o nás mluví.